já bych vás chtěla přivítat u dalšího dílu našeho podcastu Příběhy duší. A dneska mám tu čest přivítat našeho úplně VIP hosta. Ahoj Jardo, je to Jarda Grýva, možná někdo z vás už ho zná, jelikož jsme u něj měli online rozhovory dva, tuším, na jeho YouTubeovém kanále Skutečný život. Mm-hmm. Máš ještě jeden, tak abych se, se trefila. Kdo Jardu nezná, tak já bych to řekla tak zkráceně. Říká, že není terapeut, dobře. Je to takový průvodce, ale je to člověk, který se stará o vaše duše. Mohla bych to tak říct. Asi z určitýho úhlu pohledu, jo. Tak mě když tak oprav, Jardu. V pohodě. Takže dneska začneme... Zase s hostem vlastně, víš, minulé jsem měla hosta. Ano, já bych chtěla říct, já bych Jardovi chtěla hrozně poděkovat, díky Jardu, že jsi přijel, protože pro vás je to čest a jak Ála řekla, my už jsme byli ve skutečném životě, měli jsme tam nějaké rozhovory a já teda, abych napráskala jednu věc, musím říct, jak jsem Jardu vlastně vůbec poznala a já jsem byla na tvém semináři jednou, jestli si pamatuješ. A to byl seminář, který byl v Praze, já tuším, že jsem tam byla zase po nějakém rozchodu, nebo nějaká úplně servaná jsem tam byla a přijela jsem, samozřejmě pozdě, že jo, všichni už se tam představovali, 20 lidí tam bylo a já jsem tam přilítla samozřejmě pozdě, že jo, jak velká voda, dobrý den, tady mě máte a líbilo se mi, že tam byla krásná atmosféra, ty semináře máš perfektní, mě se hrozně líbí. Akorát, že všichni teda začínali s tím, hele Jardo, já jsem tě viděla tamhle, a Jardo, já jsem tě viděla tamhle, a já říkám, ty, já jsem nic neviděla. A říkám, hele Jardo, tak já tě vůbec neznám, jo, ale ahoj, tady jsem. Ale k tomu se vrátíme, to byl super seminář, jo? K tomu potom si určitě ještě něco řekneme. Každopádně jsem náš první chlap, takže já doufám, že se s námi tady budeš cítit dobře. A mě by na úvod zajímalo, Jaro, řekni nám něco o sobě, my víme o tobě už něco. Něco už jste si zjistili. Řekni, Alo, co jsme zjišťovali. No, my jsme vlastně zjistili, že Jarda je hodně zpovídaný. Myslím, že jako hodně rozhovorech jsem to slyšela, co prožil předtím, než se dal na cestu, na které teďka je. A tak 13 zase si prožil takové jako větší peklíčko, bych řekla. Ty to sám nazýváš peklo. Někdo tomu říká dno, někdo peklo, ale ta transformace je u každého jiná. A hodně se lidi vlastně ptají, co jsi zažil a nevím, jestli se to dá ani nějak ve zkratce říct. Jako. Jestli chcete, můžeme se o tom pomluvit úplně klidně. Mě by zajímalo na tom, protože ty vyprávíš, že jsi vlastně... tam slyšel různý hlasy a že se na tobě domlouvali. A kdybyste to nevěděli, Jarda má za sebou takovou horší minulost, nebo jak bych to nazval? Minulost. Problémovou. No, Jarda je problémovej, nebo byl, takže je na správném místě mezi náma. Ale měl si takový to, že si bral drogy a to. Řekni mi, jak se z takovýhle úplně šílený cesty vůbec dá dostat na nějakou duchovní cestu a nezbláznit cestu. Já si dokonce myslím, že právě z takového extrému vede jedině ta duchovní cesta. A dokonce si myslím, že ten extrém, který jsem jako prožíval, i v rámci těch drog a takhle už byl jako dotknutý nějakou jako duchovní rovinou. Že ve skutečnosti to bylo vlastně něco, kde já hledal třeba smysl života, že jo? A to je vlastně už duchovní otázka. A nacházel, nebo jsem myslel, že to najdu třeba v těch drogách nebo v něčem takovým. Takže duchovní si myslím, že to vlastně bylo od začátku. A myslím, že pokud je člověk v nějaký takovýhle jako hluboký krizi existenční, kdy už má třeba i otevřený to vědomí a opravdu vidí nějaký bytosti nebo slyší hlasy a takhle, tak to už je duchovní zkušenost jako par excellence. Takže jako v tu chvíli už na té duchovní cestě je, potom jenom se tou duchovní cestou vlastně jako začne tak jako vypadat, jo? Že se i začnou dít ty pojmy, které už lidi mají spojený s tou duchovností jako snáze, jako meditace, práce na sobě jako takhle. Ale myslím, že vlastně jako duchovní zážitek to byl už od toho začátku, i když to nemělo právě tady ty jako pojmenování, jakože nespůsobil jsem si to meditací, ale prostě svojí blbostí třeba, by se dalo říct. Ono, dalo by se to zaměnit i s nějakou nemocí, je úžasný. Jedna věc je teda úžasná, kterou jsem nedokázala pochopit, že jsi se ze všeho dostal jako své pomocí v podstatě. Což klobouk dolů, protože myslím, že z tohohle se člověk jen tak nedostane a může se některé věci zaměňovat, i že mu to způsobily drogy, třeba i ty hlasy, nebo tak třeba jsou schizofrenní konkrétně, ale ty jsi s tím dokázal, nakonec jsi z toho vytěžil
to nejlepší a dokázal si pochopit, že možná máš něco navíc, než to, než někdo, jako když jsi někde tvrdil, že to je v každém člověku. Mm-hmm. Akorát ne každý to jako umí rozvinout. To mě zajímá. Mě taky, jak jako, že každý. Se myslím, že každý to jako nemá, že na to člověk fakt musí mít třeba otevřený to třetí oko, nebo mu být jako stará duše. Hmm. Já myslím, že ne, jako určitě to je o tom, jestli má někdo právě z čeho v úvozovkách jako čerpat v rámci těch zkušeností. Jo. To pro mě vlastně byla výhoda toho, že jsem byl ten hajzel a ten průserář, protože jsem měl jako ty zkušenosti, které spoustě lidem chybí, ale přitom vnitřně si myslím, že po nich vlastně toužej. Toužej neposlouchat autority, ale jako ta autorita je pro ně vlastně jako víc. A já jsem byl natolik rebelský, že jsem spíš poslouchal právě jakoby to nepodřizování se. A to způsobovalo na oko jakoby problémy v tom systému. Kdybych takhle jako v úzovkách drzej a hajzl byl někde v nějakém indiánském kmeni, tak si myslím, že jsem tam úplně normálně zapadl. Že tam je to přirozený způsob chování, že si každý dělá, co chce. Jo, ale tady nám někdo řekne, jak se chovat máme. No, a my když neposloucháme to, co bychom měli dělat, tak jsme považováni za nějaký jako magory. A potom to vytváří nějaký určitý jako situace, který nás už potom třeba vedou do nějakého typu jako extrému. Jo? Což bylo třeba u mě, ať už drogy, anebo to, že jsem se třeba dostal do toho vězení a tak. Jako, že už na to máme i tresty, na ty neposlušní. Jako, jo? Že to je jako na ty neposlušní tresty dobrý. Já jsem třeba nikdy drogy nebrala, tak já si to vůbec nemůžu představit. Já maximálně, že jsem si dala... Můžu to říct. Zelený, jak to roste. Zelený, jak to roste a jak to roste na zemi. Zdraví maminku. Je to nějaký majoránka. Tak, no, vypadá to tak nějak jako majoránka, no, podobně dost. A takže já si vůbec neumím představit, kde vlastně končí ta realita a to, že už je to teda nějaký svět a teď ale rozpoznat to, co to vlastně je, když si něco takového dáš, tak jsou to nějaké moje schopnosti, které se teď otevřely, nebo už jsem úplně blázen, nebo jsem úplně světej, nebo víš, to musí strašně těžko rozpoznat. To je vlastně jako výborná úvaha a možná právě ty drogy docela dobře v úvozovkách, když jsou smysluplně v rámci nějakých zkušeností terapeuticky jako nějakým způsobem podávány, když to není útěk, ale opravdu cesta jako do toho nitra. Tak to je možná to, co právě tomu člověku otevřou, že vlastně ten rozdíl tam ve skutečnosti neexistuje. Jo, co je a není reálný vlastně, jako jestli to halucinace nebo takhle. Vlastně ono ti to právě otevře to a u většiny lidí, kteří mají zkušenosti, dejme tomu už s těma jako halucinogenem nebo těma tvrdšíma látkama, tak vlastně si myslím, že častokrát se setkáváme s tím, že oni říkají, že vlastně ten svět v tom rozšířeném stavu vědomí je vlastně reálnější než ten, co žijeme teď. A to můžu jako potvrdit. Že vlastně to, co prožíváš v tom změněném stavu vědomí, to je jako víc reálný než tohle. Ne jako mně se něco zdá, ale mně se vlastně potom zdá to, do čeho se navracím do toho normálu. Tím, jak ti to rozšíří, tak chápeš více jako souvislosti a takhle. Blbý to je, že to funguje, teď jsme se o tom bavili zrovna na kérce s kamarádem, že on říkal, že tohle funguje, ale asi jako auto, jo, ty drogy. To bylo docela hodně dobrý přirovnání. On říkal, když si koupíš auto, který bude mít 500 koní nebo pro přestavu Formuli 1 a sedneš si do toho ty, kdo si nikdo neřídil, tak si to neužiješ, pravděpodobně se zabiješ v první zatáčce. Takhle asi fungují nějakým způsobem ty drogy. Zatímco když si do toho sedne člověk, který prostě celý život se věnuje řízení, postupuje do silnějších a silnějších aut a má ty zkušenosti, tak jako to je velký závod, to je pak jízda. Jo, ale chybějí tam prostě těm lidem ty zkušenosti, takže opravdu to ve většině případů způsobí opravdu nějaký kolaps a u mě to bylo tím, že tam zkušenosti nebyly žádný. Kolik chceš mít zkušenosti ve 13 letech? Jo. Co jsme zapomněli dát, nebo my jsme možná ani nechtěli, ale tak teď už je to venku, tak to řekneme, že Jarda tady s tím vším vlastně začal už ve 13 letech, to nás hrozně překvapilo. A to jsem nebyl nejmladší z té party, já jsem byl ještě mladší. Já jsem četla knížku, to asi budeš znát, Dítě ze stanice zoo, už jako asi v 15 letech, to byl moje první knížka, kdy jsem jako se víc dozvěděla o drogách, jak to funguje na lidský tělo. A musím, že ta knížka mě odradila od toho, cokoliv zkoušet. Tak, mě fascinovala, protože mi to připomínalo ty stavy. Jo, ale přesně... Já si to zazpomínám. Přesně jsem se tam divila, že tý holce už je jako 12, vlastně první se přestěhovala s maminkou někam do Berlína, nebo teďka přesně nevím, a jako brala, začínala jako alkohol, prášky, tohle. A začala se prodávat jako prostitutka a já úplně jako cože 12? Děti, já jsem ve 12 letech byla úplně jinde. Takže já v 15 jsem si přečetla, co pro mě bylo jako úplně tabu, co dělala holka ve 12. Je to jako neuvěřitelné, který ty lidi jsou jako mnohem rychlejší vyspělí asi. Tohle byla hrozně zvláštní knížka, úplně jsem mi připomněla, že čet jsem jí nahodně. A byla to první kniha v mém životě, kterou jsem přečetl takzvaně jedním dechem. Já taky teda. Jako opravdu tý doby mě četba vůbec nezajímala, já jsem si prohlížel obrázky, když už, jo, ale četba jako to mě, to šlo mimo.
Ale tady mě fascinovalo to, že jsem měl už opravdu jako, možná už v té době nějaký jako, ač mi bylo třeba 18, že jo, tak už tam možná začínaly probíhat nějaký typy jako sebereflexe, protože jsem vlastně mohl pozorovat to, co někdo považuje za fascinující, zatímco pro mě to bylo normou, jo, proto to tam tady jako ležíš tady na nářeží, šilhá se hera, říkám, no to děláme taky, víš, no. Nepřišlo mi to jako ničím, divný. Ale už to bylo divný, že to bylo jako v knize, jo, že to je asi jako teda něco jako navíc, co není úplně normální, protože to, jak jsem se do té doby jako choval a to, v který společnosti přátel do té doby jsem byl, tak u nás to bylo normální, že jsme to jako dělali všichni. Je pravda, že já si to neumím představit. Oni vlastně měli metro, podle toho jsem měla tak knížka, že to byla stanice ZOO, tuším to. A vždycky, když jsem pak jela metrem, jela jsem do Prahy, já z malého města, z Lomu, jsme jeli do Prahy v tom věku. A vždycky jsem koukala na ty skupinky v těch metrech a přesně už jsem si dokázala normálně vyfiltrovat, který ty lidi asi jako jsou třeba tady ty, no to na nich je docela poznat. Jo. Řekněme, že to jsou docela viditelní. Který a když se tomu věnuju poctivě, ale tak určitě. Přesně už jsem zatím viděla ten příběh, jo? Jako, co vlastně ty lidi prožívají. A jak můžou trpět věcma, jakože se někdo zabít a tak, jsem se jich hrozně bála vlastně, že mi můžou jako ublížit reálně. Jsem se sám sebe bál taky. A můžu říct, že jako určitě některý typy lidí, kteří prochází tady tím, tak skutečně jsou nebezpeční. Jeden z věcí, který do dneška považuji za zázrak, je, že jsem ne nikomu neublížil, to určitě neublížil, jsem obrovskému množství lidí. Ale ne jako do té roviny, kdyby to fakt přesáhlo už nějakou jako neúnosnou hranici, že bych třeba opravdu někomu šáhnul na život nebo takhle. Ale myslím, že jsem toho určitě v tu danou dobu byl jako schopnej a připadám opravdu zázrak, že se něco takového fakt jako nestalo. A nebo to, že jsem to teda neukončil, jo? Což mi mimo jiné potom nějaký odborníci taky říkali, že oni mají skutečně jako zázrak. Jo? A od psychiatra nebo od psychologa slyšet slovo zázrak je takový jako, je takový zvláštní, ale nešetřili. Jo? To bylo to, v čem se vlastně všichni ty odborníci shodovali. Za prvý to, že se ještě nesetkali s tím, že by to někdo v takovýhle extrémní míře měl tak dlouhou dobu a opravdu se nezabil, i když u těch, co se zabijou, se to potom blbě konzultuje. Ale a že jsem se z toho dostal sám, to byly jako dvě věci, které sami opravdu ty odborníci označovali jako za zázrak. S tím třeba kolik já ještě ani nesetkali. A ty jsi teda takhle žil do 26, dejme tomu, plus minus, no. A žil jsi teda v tom, že všichni jsou proti tobě, celý svět je proti tobě, teď se to tam v tobě musel nějak mít. A mě zajímá ten moment. Ten moment, jako jak jsi si řekne, že teď to skončilo? Ty mi čteš úplně myšlení. Jo, já chtěla říct, když jsi přišel zlomový bod. Jak víš, a teď to mám za sebou a teď to bylo přesně 13 let, 12 dní. Jo, nebo tady ten bod, jako že by to bylo jako teď a už se to nikdy nevrátilo, vlastně jako nenastal, ale nastala tak hluboká změna v rámci tak intenzivního prožitku, což bylo s ukončením toho cyklu. Jo. Když jsi v kriminále, kde tě 24 hodin v kuse mučej a najednou přestanou, tak je to nepopsatelná úleva. Když skončí nějaký non-stop trvající utrpení, tak nemusí přijít z druhé strany něco jiného. Stačí, když to utrpení skončí. A to si ti tak uleví, něco jako když máš migrénu a prostě je to šílení a najednou migréna je pryč. Tak si představ 13 možná celou příklad. I to zrození si myslím, že by v tom vlastně jako by bylo. Takže pro mě vlastně, když tohle skončilo, tak přišla taková obrovitánská úleva a takový uvědomění toho, že vlastně všechno mělo nějaký smysl a že jsem si to tvořil sám a že asi největším základem, proč jsem vlastně byl v takovýchhle sračkách s prvnutím, bylo to, že jsem se opravdu nenáviděl, že mi prostě chyběla sebeláska ve všech prostě jako tématech. A potom, když už to mělo třeba tendenci se někdy ještě vrátit, tak už jsem jako tady tu zkušenost měl, to mi nikdo jako nevzal. A já jsem si vždycky mi stačilo si není jako jenom vzpomenout, jako se nalegit, říkám, ale vždyť jako, si to tvořím sám vlastně ve skutečnosti. Takže pak už se to jako nikdy nevrátilo v té intenzitě, ale ten impuls, který tomu vedl, tak si myslím, že už bylo asi vzdání se. Jo? Já jsem možná do té doby na nějakém typu takového utrpení asi byl závislý. Protože jinak bych se toho asi zbavil pravděpodobně dřív. Ale trvalo to tak dlouho, že nejspíš mi to něco přinášelo do toho života, i když v té době jsem netušil vůbec co. A potom mě to asi už přestalo nějakým způsobem dávat jako smysl. Takže u mě to byl určitý jako zlom v rámci jako odevzdání toho, jako asi jsem možná už byl připravený se fakt jako zabít pravděpodobně. Jo. Že jsi si řekl, tak ty to vzdávám, máš všichni pravdu. Už mě to prostě jako nebaví. Jako, já jsem vycházel v tu chvíli z toho bodu, že horší už to být prostě nemůže. Já už si neuměl, to si fakt nejde ani doteďka představit, co ještě horšího jsem jako měl asi jako prožívat. Jo? Protože v té době jsem třeba nebyl otec, někdo může samozřejmě apelovat, kdyby mi umíralo dítě, asi by to bylo ještě nějaká hranice, kam by se to třeba jako dalo posunout, ale nic takového jsem vlastně jako neměl. A nějakých asi 4 týdny předtím, nebo nějakou dobu předtím, možná měsíc, dva, to už nevím přesně,
jsem právě potkal kamarádku, která mi chtěla pomoct s léčbou z alkoholismu, protože to si myslím, že bylo jediné, co bylo schopné jako to moje okolí jako vnímat. Protože jsem prostě denodenně pil a denodenně blil, jo? Což ty lidi opravdu viděli. Já jsem prostě zvracel non-stop několikrát denně a už ty lidi kolem mě, je to ani nevzrušovalo, protože mě takhle znali, takže oni věděli, že prostě se bavím, odplivnu si a zase zbavím dál. Jo? Takže žaludek v hajzlu, krev jsem zvracel několikrát a tohle. A to bylo na první pohled vidět, že mám problém s alkoholem, ne to, proč piju. Že já jsem tím vlastně jako brzdil nějakým způsobem ty stavy, které prožívám. A tahle kamarádka se vrátila v té době z léčebny, kde se léčila právě na závislosti s pervitinem a říkala, hele, mě tohle pomohlo, když jsem tohle tam četla. A říkala, je tam něco o Bohu a Ježíši, ale to neber tolik vážně. Mm-hmm. Leželo to prostě vedle postele, kam, jasně, a právě asi v rámci toho zoufalství, že jsem řekl, já už vlastně nemám co ztratit, mě už vlastně vůbec o nic nejde, jako co může být ještě horšího, tak si klidně otevřu knížku s nějakým Ježíšem nebo Bohem. Jo, o Ježíšovi tam naštěstí tolikero nebylo, ještě ta knížka byla barevná, byly tam všude holubičky, srdíčka, tyhle. Jmenovalo se to... jmenovalo se to Miluj svůj život, jo, to je prostě úplná blbost právě. No právě, ale jak ty si můžeš... To byla moje první knížka, moje která mě na to navedla. A když ty nenávidíš sama sebe, proč bys si četla, jakože někdo má milovat svůj život, co bys na něm asi chtěla milovat, jo? My jsme s Jardou našli společně. To byla moje první knížka, Miluj svůj život, která mě dovedla k nějaký cestě. Moje taky, ale je zvláštní, že u spoustu lidí byla první ani zásadní ho tam nezměnila. A u spoustu lidí třeba nikdo ani nečet a přesto dosáhl nějaký jako takovýhle výrazný pokroku. Já mám pocit, že takhle funguje hezky ta synchronice, takže prostě v ten daný moment ti dá jako k dispozici něco a jedno co, jestli to nějaká přednáška nebo otevřeš nějakou knihu. Tak to si mě překvapil teda teď. No. Takže tím začala ta tvoje cesta? Tohle způsobilo, anebo se to dotklo nějaký hranice, nějakého impulzu toho probuzení. Já jsem pravděpodobně už byl jako na něco asi vnitřně připravený. A ta knížka tomu dala, jakoby to, jakoby otevřela tu bránu tomu průchodu té lásce. A já, jak jsem byl zoufalý, říkám, nemám co ztratit, tak ona tam psala, běž v zrcadlu, říkej, máš se rád, že říkám, ale hovadina. Ale říkám, ale když už to čtu, jako, tak jako, co já můžu ztratit? Tak jsem fakt tomu zrcadlu šel, opravdu jsem tam opakoval ty afirmace, jsem jaký jsem a mám se rád. A když jsem viděl, jak jsem fakt zatínal ty lidský kosti, jak jsem si to říkal s tou nenávistí. Vrátím se ke knížce a ona tam přesně tohle popisovala. Říkám, tak to ženská asi ví, o čem mluví, když tam o tomhle píše. Tam asi se možná zlomilo něco, když jsem začínal cítit určitý typ jako důvěry k tomu, že ta žena právě ví, co prožívám, že tam měla tu zkušenost, která je nejdůležitější. Takže možná se tam otevřelo trošku důvěra k tomu, do té doby to byla nějaká pitomá stará bába, vole, s bohem, poblblá. Ale jenom říkám, hele, ona nebude úplně kráva asi. Ona možná něco taky jako zažila, jo, proto o tom takhle vlastně jako mluví. No a pak, když jsem poslechl tady to, tak jsem poslechl i to, co tam bylo dál. A tam bylo, zkuste si uvědomit, že všechno, co je ve vašem životě utrpení, pramení z toho, že se nemáte rádi. A mě to vlastně začalo dávat jenom smysl, říkám, být vlastně jako, jo. A dovedla mi ta kniha do bodu, který byl někde kolem toho 13. cirka 14. roku, kdy vlastně, když už mě chtěli zabít nejenom lidi, u kterých jako to jde mentálně pochopit, že někdo se na mě domluví a prostě mi bude dělat ze života psycho. Jako když nemáte sousedku a děláte si na schvál, budete já nevím, srát na rohočky a špinit právě, vůbec jako, no, tak u mě to bylo tak, že se jako domlouvali, že mě pomlouvali lidi jako za zády a takový, to jsem vlastně jako furt vnímal, aniž by se to ve skutečnosti dělo. A já jsem si řekl, no tak pokud to bylo u lidí, to bylo OK, ale pak to začali dělat právě zvířata, stromy, rostliny a bylo to už jako úplně všude. Tak říkám, to už nemůže být nějak domluvený, když to jsou malí děti, kteří mě telepaticky chtějí, jako nutí skočit pod vlak a takhle. Říkám, to je nějaký divný. Jo? A když to dělali zvířata a stromy, tak jsem si právě říkal, asi jsem se nejspíš zbláznil. A v tu chvíli jsem to vlastně jako přijal, říkám, no tak jsem asi blázen. No. Ale jako nic jiného mi nezbývá, protože do té doby jsem to vnímal, takže jsem stejně srap na to se zabít, jako na to jsem neměl koule zase to udělat. Takže jako, no tak co mi zbývá, no já to tady budu muset prostě jako přetrpět. A v té knize jsem si vzpomněl na ten bod toho, kdy jsem si uvědomil, že jsem blázen. A říkám, ale jako já, to bylo moje rozhodnutí v to začít věřit. Dítě, já vlastně jako blázen nejsem. A to, jak jsem si zopakoval, jenom v duchu nebo nahlas už si nepamatuju, když jsem si řekl, dítě, já vlastně nejsem blázen. A najednou to opravdu všechno ze mě spadlo. Prostě se v tom prostoru pročistil obraz, najednou věci začaly být barevné, do té doby byly takový, jako sice barvy byly, ale takový jako všedí, kdyby to bylo celý v mlze, celý život prostě těch 13 let, najednou se to úplně projasnilo a já měl pocit, že se probudila v tom prostoru energie, která tam vlastně vždycky byla, nikdy nezmizela, ale já ji nevnímal a ta byla opravdu prosecená absolutní bezbřehou prostě láskou. A já byl toho součástí, najednou jsem vlastně se jmenoval taky. Já jsem měl připravit kapesníčky normálně tady. No dobře, a takže tady tím
ta knížka úplně chápu, protože u mě neměla to v takovýhle míře, ta reakce nebyla, ale přesně si pamatuju taky ten moment, že se mnou udělala něco podobného, kdy jsem vlastně zjistila, aha, tak ono je to asi všechno možná trošku jinak, než si myslím. A co se teda pak dělo dál, protože ta cesta dojít k průvodci, že někoho učíš, nebo něco říkáš, nebo navádíš, radíš, nazvěme to. Takže se moc nenavádět, ale... Říkej, rozumíš tím, co myslím. Vést, dejme tomu, provádět ty lidi tím životem. Tak přece od té první knížky do tady toho momentu, to je docela cesta, bych řekla, dlouhá. Nebo... Určitě, no. Tak tam nastával ten moment, že vlastně já v tu chvíli jsem si jako užíval už jenom to, že nejsem ten blázen, zmizely ty démoni a tady to, takže jako chvíli jsem tak jako tápal v tom životě a pak jsem začal být kontaktovaný s úplně běžnýma problémama normálního jako všedního života, který do té doby jsem jako vnímal, ale jako by jsem skrz ně proplul vždycky nějak jako vomilem. Vždycky mi všechno nějak prošlo, když já vlastně vystudoval jakoby školu nebo učňák jsem dodělal. Nechápu jak, jako, ale jako já fakt jsem to dodělal. Já jako opravdu si jako netušil, jak se to stalo, ale najednou v tu dobu, jako 14 dní na to jsem potkal svou partnerku nynější, s kterou jsme vlastně už 12 let, takže to taky asi nebylo úplně náhodné setkání. Myslím, že jako jak to vidím já, tak v rámci toho osvícení jsem vyzářil ten impuls do toho prostoru a přitáhl jsem tu partnerku. To je ta partnerka, co se nám vyprávěl v jednom rozhovoru, že si vypil i parfém. Jo, jo. Tak doufáme, že nebyl moc drahý. Ne, francouzku jsem jí pil, ona to měla masírovala si tím nohy, protože byla těhotná a já jsem... Takže v tu dobu ještě ty problémy tam byly. Právě, ona mě začala upozorňovat na to, že... Protože ona neznala vůbec moji minulost do té doby, to já jsem jí se svěřil až po x letech, co jsme spolu vůbec jako žili. Jo, to se ale dobrý. Hele, chvíli byla taková z toho jako asi nervózní, ale ona se narodila, že zvládne asi všechno v tomto prostoru, si myslím, že byla připravená na moje vyprávění. A tam mě začalo upozorňovat na to, že asi není úplně normální jako být jako po flašce vodky denodenně. Protože mě ta závislost na tom alkoholu zůstala, mě jenom zmizeli démoni, mě vlastně zmizel důvod chlastat. No ale zůstala ta závislost, kterou jsem si vlastně vypěstoval, protože to v rámci toho pekla bylo asi úplně jediný, co mi nějakým způsobem pomáhalo mít to jakoby na párku trošku ty démony, jo, takový to, když jsem byl fakt sťatý, tak jak si mě zapíte, víš, jako, a to bylo jediný, kdy jsem jakoby se cítil v úzovkách ne tolik v tom utrpení, to střízlivost byla vlastně jako nejhorší, proto to moje stádium té opilosti bylo problematický v tom, že já se vlastně vždycky bál vystřízlivět. Jakmile jsem vystřízlivěl, tak se zase zintenzivnil ten pocit těch démonů, jako bych byl nucený do toho, jako, já se nechci vymlouvat, jo. Ale fakt jsem to tak jako vnímal, že mi nic jiného vlastně jako nezbejval. Jo, to chápu. Opravdu, jako fakt blbý. No a, tam, a pak jsem si po nějaký době, asi 14 dnů nebo měsíce, co jsem takhle jako chlastal denodenně a partnerce došlo, že to asi není úplně normální, že to není víkendová zábava, ale že asi tak nějak jako žiju. Ale už byla zamilovaná, už měla smůlu, tak mě upozornila na to, že to asi taky není úplně OK. Já říkám, ale tak jako když mě tato knížka dokázala prostě jako fakt vytáhnout prostě z tohohle pekla. No tak asi by nebyl problém, aby mi pomohla se dostat i z alkoholu, protože to už oproti tomu už je všechno nic, jako, jo, to už je jenom takový jako dolaďování. Tak jsem začal si teda nějakým způsobem obstarávat jako další knížky a další a pak nějak se jako už jako vždycky mě ten jeden impuls navedl na nějaký jako další, většinou v té knize i máš na konci nějaký doporučení na další knihy a pak už to tak nějakým způsobem začínalo vlastně něco a pozvolna jsem na sebe začínal takhle pracovat až vlastně do nějaký doby, kdy ten osobní příběh jsem vlastně sebral tu odvahu sdělit to nejdřív mámě, potom partnerce, pak nějakým blížším přátelům a čím dál tím víc, co jsem se učil v rámci mý vlastní terapie o tom jako mluvit, protože to bylo vlastně nejhorší, celých 13 let jsem to neměl komu říct, protože všichni byli proti mě a všichni to věděli, tak komu bych to říkal. Yes. A sebral jsem tu odvahu se teda konečně jako někomu svěřit, tak jsem začínal si všímat zpětní vazby od těch lidí, že je to zajímalo. Jo, že říkali, ty vole, to jsem netušila. Jakoby opravdu to zajímalo, že to nebylo, že jsem to někomu nutil, ale jen tak jsem se zmínil a byla vidět určitá zvědavost, že to ty lidi se mě vlastně jako tahali a přišlo jim to zajímavé. A čím víc jsem to lidem říkal, tím víc to vypadalo, že je to opravdu jako zajímá. A pak říkám, hele, tak já vyhledám nějakého terapeuta nebo nějakého experta jako psychologa, psychiatra, kdo mi na to něco řekne, co to vlastně bylo. Já chtěl jenom tu odpověď, že já jsem nebyl nějaký diagnostik, já nevěděl, co jsem prožíval. A chtěl jsem nějakého odborníka, kdy říkám, no ten mi řekne, co to bylo a mě se uleví, budu znát tu odpověď. Ale už to nechám minulosti, řeknu, tak jsem byl tady, já nevím, něco a už to nemám, jsem spokojený, nepotřebuji to. Jako kdybych prošel rakovinu, o kterou jsem vůbec nic neviděl, jenom jsem chtěl vědět, že to byla rakovina. Abych to mohl jako zamíst pod koberec jako z minulostí a už se k tomu nevracet. A když mi i ty odborníci začali říkat, že i jim to přijde zajímavý právě, aha, podobně jako v té knize, říkám, tak na tom asi něco bude.
A i oni měli takový jako tendence. Já vám ještě jako doporučím, promluvte si s ním taky o tom, jo, že ten, toho, by to mohlo, toho by to mohlo zajímat. Ale to jsme tady ještě nezměli, takovýhle no, jako opravdu takový podobný typ energie, dokonce hodně jsem jich i předhazoval jako horký brambor, že jako jedna konzultace a to ne, to spíš ženu na tohle, no, a ten ta zase to spíš muže. Jo, bylo vidět, že úplně se mnou nechtějí a já nevěděl proč. Jako. A došlo mi to až asi s odstupem času a myslím si to jenom já, jo, nikomu to neberu. Tak si myslím, že opravdu asi jediné, co by mi mohlo být diagnostikováno, tak bylo vlastně jako paranoidní schizofrenie, z který jsem se dostal sám a to pro ty odborníky si myslím, že to je špatně, to přece nejde. To nejde. Jo, proto si myslím, že z toho bude značně zranozený, proto mě každý odborník začlenil vlastně jako do jiný škatulky. Jeden mi řekl nějaká paranoidita, jeden něco. Vlastně jsem dostal od každého jinou diagnózu. Říkám, kurň, já to měl jako... Tak ty z toho měl to mě, to mě začalo vlastně mást, než uspokojovat ty odpovědi. Takže to byl nějaký moment, kdy jsem si začal uvědomovat, že ten příběh asi není úplně jako, nechci říct normální, ale spíš není normální, že jsem natolik odvážný, že o tom jsem se naučil nebo učím mluvit. Jo, to, že někdo takovýhle věci prožívá, to si myslím, že je častější, než by se mohlo zdát, ale ne už tak častý je, že o tom asi otevřeně hovoří. A nebo o tom otevřeně napíše knihu třeba, nebo tak. Jo, to tam bylo nějakým způsobem zvláštní. A pak jsem si čím dál tím častěji začínal všímat dokonce, že ty lidi mi poskytují zpětnou vazbu, že díky tomu, že jsem s nima sdílel nějaký typ takovýhle zkušenosti nebo příběhu, takže jim to i jako pomohlo. Jo, to vnímáme i my, když třeba máme někoho nebo něco řešíme, tak ty lidi píšou a jsou rádi, že třeba taky se s tím setkali a nevěděli, co s tím. Jako v té době si myslím, že by to byla věc, která by mi asi měla možnost nějakým způsobem pomoci, a to je, kdybych se k podobnému příběhu dostal taky. Tak za prvý by mi to zlikvidovalo to ego, protože to nebylo jenom o mně, bylo by to, že někdo jiný to prožívá taky, už bych tam nebyl jako individualizován, že jenom mě chce zničit ten vesmír, už by tam byl i někdo další, což by mi ubralo podle mě od toho ega a pomohlo už jakoby v té době. Nehledě na to, že pokud bych byl schopen se dostat k informacím typu, že tady někdo prožíval podobné, anebo to samé, anebo ještě horší než já a taky se z toho dostal, tak už bych tam měl evidentní naději. No, tak jako, když on, tak proč ne já, že jo? To si myslím, že těm lidem začalo vlastně jako pomáhat a pak říkám, tak je nesmysl si to možná nechávat pro sebe. To ty lékaři měli asi co dělat, když neměli diagnózu. Jsou no. Zvuky lidi škatulkovat se stejnýma jako to a teď si měl všechno najednou teď. Jako a první, že jsi se z toho dostal, to je konec. První zkušenost byla úplně nejhorší, protože to jsem, to, tam chce, k té první konzultaci chce člověk asi nejvíc odvahy, že? A mě zemřel táta a mámě pomáhal v té době nějaká psychiatrička nebo psycholožka. Že prochází nějakým vyhořením nebo něco takového a řekla, tak si zajdi Járo za ní, taky mě pomohla. Mámě pomohla, že jí dala prášky, jo. Já jsem nevěděl, ona to pojmenovala, že pomohla. No, jasně. Tak já jsem k ní přijel a vlastně potom, co jsem fakt jako vzal odvahu se svěřit poprvé někomu cizímu s tím, co jsem prošel, tak to uzavřela tím, že aby se takhle nikdo nenáviděl, to jsem teda ještě v životě nezažila, ale jako netvrdíte mi tady, že jste ve 13 bral drogy, kde byste k ním jako chtěl přijít. Jo, asi nějaký takový jako přístup ze strany odbornice. Jako fakt jsem tu chvíli měl chuť prostě odejít a druhý den tam položit třeba plato papíru a hrát. Aby jako viděl, že to fakt není problém sehnat. Jako ale to... Pak jsem, to vrce se dělo. No, pak jsem uvážil situaci a řekl jsem, že to asi k ničemu nejde samozřejmě. Že? Ale jako to byla první velice, velice negativní zkušenost právě s někým, kdo by měl být jakoby odborník. Jo, tak. Kde i z pozice lajka naprostýho si myslím, že takhle fakt ne. Že to byl fakt jako sakra špatný přístup. Jako člověku, který evidentně fakt jako byl čerstvě, ještě vyukaný z toho, že je vůbec něčeho jako venku, myslím, že tam jako mohla zadělat a asi částečně zadělal i za nějakou dobu, že mi chvilku trvalo se taky svěřit někomu jinému. Že jsem si hned udělal škatulku a taky to je problém dnešní doby, že prostě nemusíte narazit na člověka, který vám úplně bude sedět a vy pak hodíte do koše prostě všechny, ať už nějaký duchovní průvodce, nebo terapeuty, léčitele, šamany, prostě blbá zkušenost a rovnou to hodíme, jak to asi pravděpodobně bohužel dělá jako většinově ten systém. Jakože léčitele a šamany prostě hodíme do šarlatánů, podvodníků a lidí, co se na tom chtějí zviditelnit nebo souložit s ženama, že jo, v rámci léčení. Potom jaký často, že to dělají jen kvůli ženským, anebo aby vydělali prostě snadní prachy. Jako. Taky to může být důvod. Nic proti, asi když dělá, co chce, jako. Ale ne, bych to doporučoval. Jako. A teď teda, dobře, takže jsme v tom, že jsi si teda uvědomil, OK, tak asi moc chlastám a mám tady novou partnerku, co teď? A teď jsi si řekl, tak pomůžu si nějak a začal si to teda řešit. Už jsem si začínal pomáhat těma tématama, které byly vlastně jakoby v té knize. To znamená, že jsem si koupil jinou o sebelásce, potom přicházely právě současně už jiný typy, jako jak bych se přeladil, a najednou se mi otevřely možnosti, které do té doby byly zavřené.
Začal jsem poslouchat třeba hip-hop, který jsem úplně nenáviděl do té doby. Já jsem byl velký tvrdý technář, takže jsem jako opovrhoval přece hip-hopem a nějaký ty nasrat, ty kalhoty dole. A... No. No jo, ale já jsem zjistil, že on je nějaký kančel z hip-hop, takzvaně vědomý hip-hop, který vlastně paradoxně je hip-hopem jako takovým, když byl stvořen. Který vlastně byl stvořen k tomu, aby člověk skrz báseň nebo lyriku nebo vlastně nějaký rýmy motivoval lidi ke změně životního jako stylu. Jo, to já bylo to miluju tady. Takhle vznikl ve skutečnosti hip-hop. Písmena, když jsou hezky daný a dá to. Takže byla i změna hudby a tak dále a tak a už se to prostě začalo proměňovat úplně celý. No, tak už to jako je ten přirozený cyklus, no jasně. Pak to byla věc, jako ještě dlouhou dobu si myslím, že to bylo něco, co jsem vnímal vysloveně jako drill, fakt jsem to nesnášel. Nesnášel jsem prostě každý večer číst hodinu, dvě prostě knížku, který jsem nerozuměl, protože to byly termíny, které já jsem nechápal. Jo, četl jsem nějaký duchovní mistr, já nevěděl, co je vědomí, nevěděl jsem, co je nevědomí, podvědomí, nevěděl jsem mezi tím rozlišovat, co jsou vibrace, že je něco energie. Nic z toho mi vlastně jako nedávalo smysl. Ale někde uvnitř sebe jsem jako věděl, hele, prostě jako je to už místo flašky vodky. Potřebuješ to, ne? Flaška ještě nějakou dobu pokračovala. Ještě pokračovala. To ještě fungovalo. To nebylo jako ze dne na den. Hele, dalo by se říct, že ještě pak začal ubírat, ne? Dalo by se říct, že ještě nějakou dobu jsem chlastal a už jsem na sebe jako pracoval, ale už jsem třeba jako věděl, jo, že asi pravděpodobně to nebude úplně moudrý v tom pokračovat tímto tempem. Už jsem se i snažil to třeba jako zmírňovat nebo takhle. Třeba mi to ne úplně šlo, ale jak zase myšlel nějaký věci kolem, které mi pak usnadnily i aby mi šlo třeba tady to. Protože to byl pak nějaký posun, kdy jsem už i nějaká zdravá strava, pochopitelně nějaký detoxikace, meditace a tady to už to šlo sámo. No a ty si, no propojili. Tak řekni, ty byla si první. Ne, ty jsi říkala, že vlastně v té době, když si prožíval tady to, tak si komunikoval s bytostma, cítil si energie a to ti teda zůstalo vlastně i doteď a teď s tím pracuješ, takže teď jakoby vidíš nějak energie, co se týče i duší, nebo jenom energetický nějaký pol, nebo ty, co se týče? No po dobu těch 13 let jsem vlastně viděl jenom to nejhorší. Aha. Na všem. A na každém. A všude. Takže jako na každém, takže abys to jenom představila. Já bych v tobě viděl ty všechny démony, které tam vlastně jako by máš. A který tam má reálně, Právě, protože v tu dobu jsem byl osobněný s tím, že to je vůči mně zaujatý. Takže všechno, co jsem byl schopen navnímat v tom prostoru, bylo proti mně, ale kolikrát si myslím, že pravděpodobně to proti mně ani nebylo. Možná spíš to bylo jako překvapený, že to vnímám, že to jako by ta bytost nebo ta energie nejenom zavnímala, že já o ní jako vím a reagovala jako jenom na mě. Jo, takhle ty to myslíš. A pak jsem se dostal do druhého extrému, to znamená samozřejmě všechny tyhle, tohle se mi jakoby zavřelo, vědomí tady těch věcí a začalo se mi otvírat to druhý. To znamená, že jsem v každém člověku viděl to božství a jak jsou všichni úžasní. Andělé mě doprovázeli a mluvili ke mně archanděle a podobné věci. Pak jsem to vnímal, že to asi pravděpodobně taky byla jenom nějaká část jako toho života a začalo se to pozvolna jako propojovat do takového toho, asi tak, no, že občas, kde bylo opravdu temno, jsem byl pravděpodobně schopen vnímat jakoby to temno, ale samozřejmě nejdřív si položit tu otázku, není to tvoje temno náhodou, co někdy jako vnímáš, že jo, anebo proč ho takhle vnímáš. A pak to začalo pozvolna ustupovat do nějakého, že to ani nepotřebuju vidět. Jako když potřebuju, tak to vidím, ale nikterak mě to neomezuje v běžném jako životě a natolik jsem si na to zvyk, že si myslím, že to člověk vlastně na mě ani nepozná. Jo, a i když s někým mluvím a jemu prostě lítají kolem hlavy démoni. Ježiš, tak se bojím úplně. Já taky se bojím, co tady teď mám nad sebou, za sebou, na vrátky, já tam černoblí. Ale to je nejtypičnější asi strach, který jsem mýval sám, když jsem jezdil právě na nějaký akce. Jo, tam bude někdo duchovní, ale on uvidí ty moje nespracovaný sračky. O kterých jako moc dobře vím, ale nechci, aby ještě viděli druhý. Jo, takže to bylo takový to typický, když se potkáme s někým takovým, ale uvědomíme si za první ten člověk jako to ve většině případů vnímá jako určitý ty práce a nechcete být v práci non-stop. Jo, taky se chcete normálně bavit s lidma. Takže prostě ne, že bych to vypnul, ale není to přítomno, když to nepotřebuju. Jo, mně se to jakoby samo spouští v daný moment, kdy třeba mám seminář a začnu bubnovat na ten buben a chci vidět prostě co u člověka straší nebo nestraší, abych s tím mohl nějakým způsobem pracovat. Já ten typ energie vyprovokuju nějakým svým záměrem nebo takhle, on se začne vlastně jakoby zhmotňovat, většinou kombinuju zavřený a otevřený oči a já třeba zavřu něco, vidím, pak je otevřu a ono to zůstává v tom prostoru. Jo, že vlastně se smazává ten rozdíl právě mezi jakoby tou realitou. Jakoby vstupoval vědomě do snového procesu a jakoby se snový svět propojil s tou realitou a byli vlastně jako přítomní současně. Oni jsou přítomní současně, ale... Astrální rovina taková, jako dá se to tak nějak... Zjednodušeně řečeno asi, ale prostě nějaký duchovní svět. Takže normálně na první dobrou prostě ne, ale musíš to nějakým způsobem vyvolat. Když vlastně si vezmeš takových 13 let, to vlastně byla krize, jo, když to vidíš pořád a myslím, že je jedno, jestli to je dobrý anebo špatný.
Obojí je strašně jako vyčerpávající, protože můžou tě otrovat duše, co potřebují odvádět na onen svět, můžou za tebou chodit prostě nějaký bytosti, které ti tady sdělou nějaký úkoly z nějakých minulých životů. A ty jsi v hajzlu, jako to pak nevíš, co mají dělat. No toho je, my jsme zjistili, jako. Že toho je, no. Jak zpracováváme ty duše, tak jsme zjistili, že vlastně takových věcí, co ti může doprovázet v závěru. Ty můžeš v noci astrálně cestovat, ty vado, a pak za tebou můžou chodit duchové, pak jako zjistíš, že to je energetický upír, který tě tamhle vysává a takových věcí dohromady. To bylo takový to prozření, když si uvědomí, že prostě v žádném místě na této planetě nebo kdykoliv ve vesmíru není nějaký prostor, kde by si dokázala být sama. Nikdy nikde nejseš sama. Nebo sám. Ale jak to říká, ale já jsem na čivaká, tak jak na nás koukáš, jo? U mě to bylo blbý, zejména, promiňte, že takhle řeknu, ale snad, jak mě to tak jako sedí, jaký úplně rozhovor, tak mě to bylo zejména blbý třeba při onany. Aha. Říkám, tyva? Jo. Jako nikdy nejsi sám, ale říkám, tyva, co ten andílek, jako, jak mu to hodnotí, jako járo, ty vole, vlastně, ty vole, co bodneš, ty vole. No tak to snad jako... To já teď přijde. Ale jako fakt... Pardon, to jsme trošku odpočívali. Napadne tě to, jako se rozdíně víš, tak nejsiš nikde sama. No ale. Jako takhle jedno, jako teďka mě to nepadlo. Takhle já, teď už mi to možná napadlo, já to nevím, jak to mám říct, ale mě to třeba už... No, tak, no. Vidíš, ale to je přes... To je přes... Já si myslela, jsem sama, nebo nepřemýšlela jsem. Ne, to je přesně toto pojmenovat, jo. Tak si uvědomí, že já vám garantuju, že 95% lidí, kteří by byli schopni jako odvážně něco na sebe plásnout, tak to tam napíšou taky. To. No, že mě to napadlo, to je jasný. No, mě to na... Já se to jako přiznávám. No, tak já mám asi hlavu jinde říct. No tak... Nejenom hlavu. No nic, opustíme tohle téma. Radši. Opustíme tohle téma. A já jsem chtěla se vrátit k tomu, když máš ten seminář. Jsme teda odběhli, já si myslím, že ten meziprostor, jako když jsi ještě chlastal a ten seminář, že tam se už mezi tím něco událo. Ne. Ale na tom semináři jsme přesně dělali, jak ty říkáš, začal si bubnovat, bylo to úžasný. Úžasný, každému doporučuju. Seminář Skutečný život s Jardou Greenwaldem. Ale tohle je nejlepší, taky budou mít lidi ty očekávání a budou jenom ne, zkámat. Ne, tam musíš taky. Jo. Ne, ale opravdu, tam když mi bylo řečeno, hele, budou ti lejt do očí tabák a do uší a já, že... Cože vlastně, co se tam jako bude dít. No jedna se diví, A teď já, tyjo, to bude nějakej, to je nějaká sekta, prostě, že jo. Tam, tak a teď si tam lejou různý věci do uší a očí, jo. A teď ono to ještě pálí, přátelé, ono to není úplně příjemný. Ale pravdou je, že ta atmosféra toho všeho, těch lidí, co tam jsou, když pak pustíš tu muziku a jdeš tam za nějakým účelem dostat ze sebe případně něco a necháš se tím pohltit celou tou atmosféru a pustíš takový ty svoje, co máš v hlavě daný, hele, tam budu jako plbec, že on napluví mě něco lepší. A tady to člověk jako pustí, a to pustíš, tam to pustíš, tak je neuvěřitelný, kam se vlastně dokážeš psychicky dostat, kam ti to úplně, jak ti to navnadí. A to bubnování bylo nádherný. Já jsem třeba opravdu měla vizi, když se bubnovalo, tak já jsem jela na tom koni prostě, na té pláži, protože já miluju tu rychlost, tu volnost, takže to se mi tam promítlo. Ale třeba mě překvapilo, to jsem se zarazila, když si řekl, že tam něco běhalo jako černýho, temnýho a z koho to asi bylo. A já, tyhle, to bylo určitě. Jo, asi bylo něco. A já, tyhle, to bylo určitě moje. A pravdou je, že když jsem tam ležela, tak já jsem něco cítila, jakože měla jsem prostě a furt husí kůže, říkám, tady se něco dělá, říkám, ne, to už zase blbnu. Zase blbnu. A fakt mi nebylo dobře. A ty, když si pak to popsal, že to tam teda někde asi kolem nás, ona totiž to možná měla paní vedle mě, jo, to bylo možná její, ale... To bych možná ne, to už tak je to preč, to je hlavní. Tak jak ty to vnímáš, když tam pak vidíš nějakou fakt třeba zlou nebo špatnou energii, protože to černý, co tam běhalo asi. My už jsme to popisovali v našich předešlých dílech, že jsme se s tím setkali s takovou tou temnou energií, s takovým tím, já bych to nazvala asi ze své zkušenosti, nebo tak já to vnímám, čistý zlo. To poznáš, že je to takový něco jiného. Ale čistý zlo si myslím, že jde
poznat asi stejně špatně jako čistý světlo, jo? Protože velká podstata nějakých těchto temných bytostí nebo nějakých zkušeností často za sebou mívá právě jako by to světlo, jako by to byly strážci nějakého poznání, něco, co tě má vystrašit, aby to ne úplně pro každého bylo přece jenom přístupný. Já nechci nějakým způsobem jako idealizovat v tom, že to je to jenom pro vyvolení, jo? To bych popíral to, co jsme zmínili tady na začátku. Ale přece jenom nějakou míru odvahy jít za nějaký určitý hranice, ať už poznání, nebo si umět připustit nějaké věci z minulosti a takhle, tak to přece jenom nějakou míru odvahy jde. A často lidi, protože se bojí překročit nějakou takovouhle hranici, tak tu hranici si samovolně v podstatě jako ještě zhorší, než by ve skutečnosti byla, a pak ji můžou vnímat skutečně jako setkání s absolutním zlem. Ale ve skutečnosti to je, říká se tomu třeba strážce prahu, jo? Ve skutečnosti to je nějaký určitý typ energie, který nás má jenom jako vyzkoušet v rámci připravenosti, jestli jsme připraveni opravdu projít do toho být tvůrcem toho života třeba. Protože pak by paradoxně ten vědomý tvůrce byl jako úplně každý, a pak by to tady vypadalo ještě mnohem hůř, než to tady vypadá takže třeba zkouška, teď. Taková. Dalo by se říct, že jo, jo, a teď zkoušek můžu říct, že jsem prošel na desítky, jo. To není jako, že to zažiješ jednou. To, když jako na té cestě opravdu poskvědeš, tak se setkáváš pořád s tím typem té energie. A o to víc jsem obezřetnější něco jako definovat opravdu jako čistý zlo, anebo čistý dobro. Jo, protože to, co se kolikrát často jeví, přesně tak jako u mě schmíme těch 13 let, jo. To i lidi, kteří to poslouchají, říkají, tyhle, to muselo být něco prostě, já se nevím ani přece, jak to muselo být strašný. A řeknu, ano, tehdy bylo, ale jako díky tomu jsem schopen prožívat dneska to, co prožívám. A to je zase prostě úplně o něčem jiném. A jsem si jistý, že kdybych nic takového v dětství nezažil, anebo v průběhu těch 13 let, tak bych prostě dneska nebyl tam, kde dneska jsem. To si myslím, že je evidentní, že tam nějaké tyhle zkušenosti být jako museli a byla to prostě příprava. Ano, byl to hnůj, bylo to prostě peklo, ale z toho se potom právě jako začala rodit ta úroda v rámci pěstování toho vědomí. Takže jestli je něco temný, jako počkejme časem a uvidíme, stejně jako momentální krize. Jo, lidi na to narávají už, aby to skončilo. Uvidíme za pár let, jak se na to budeme koukat. Co budeme říkat, ty no, vlastně jako ještě, to, že jsme se to prošli. Dalo, že jo, to vlastně byli jsme schopni si doma sednout s rodinou a zjistili jsme věci, které jsme ani nevěděli, že naše děti umí, že jo. No. Ale pravdou je, já samozřejmě taky jsem si prožila svý peklo, jiný, úplně ne vůbec srovnatelný, absolutně ne, ale každý člověk má svoje, nějaký třeba peklo, a pravdou je, že dneska na něj taky koukám, takhle jako ty. A že kdyby se to nestalo, tak přesně nejsem dneska tam, kde jsem. Takže jak říkáš ty, a ty to i říkáš, já myslím, že si to i naši kamarádce Lenice říkal, že vlastně když přijde ti do života něco špatného, co ti položí, co tě rozhodí, tak vlastně jupí, jo? Ne, vždycky pochopili, když mi přijde jako s diagnostikovanou rakovinou leukemii. Ne, nebo takhle, rozhodně mu to nedám takhle najevo úplně. Někdy, když to tak cítím, tak jo, já se jako lpím na tom, že opravdu se snažím, prostě se nepřetvařu, prostě tak, jak to vnímám, tak to mám, protože ani já nerozumím kolikrát tomu, proč mám reagovat na nějakou situaci takhle, jak reagovat mám. Prostě třeba ten člověk tu reakci to potřebuje. A to, že ten mozek mi říká, hele, to bys neměl takhle. Tomu jsem se naučil do toho nenechat tolik jako vstupovat. Mm-hmm. Jo, ale abych se vrátil k tomu dotazu, že? Tak si myslím, že důležitý je, když člověk pracuje s nějakým tímhle typem energie, právě aby měl ty zkušenosti a dokázal rozpoznat. Aby v úvozovkách od člověka, který díky tomu nějakému sajrajtu, který na něm visí, tak do týdne mu opravdu mohly dojít ty souvislosti, proč v tom ty léta jsou, a mohl načerpat tu sílu a uvědomit si to, že si to třeba tvořil sám. A já kdybych ho to zbavil, tak on třeba nikdy nedojde k tomu typu toho poznání. Jo, a vlastně bych mu na první pohled pomohl, protože mu by se ulevilo, ale ve skutečnosti bych mu mohl opravdu jako zničit život, protože by mu tam chyběla nějaká neuvěřitelně zásadní zkušenost, který už opravdu jako dozrával. A já nějakým zásahem zvnějšku bych ho vlastně jako připravil o tu zkušenost. Jako kdybyste chodili do školy a před maturitou bych prostě maturity zatrh. Jo? Protože vy jste znervózní z maturity, no, tak ji nedělej. Já si to jako myslela tak spíš, že vlastně, že se máme radovat, jupí, máme teď tady špatnou etapu životní, ale po té přijde krásná. To určitě. Takže jupí, pojďme se radovat, že ti musíme projít. Máme se tam asi něco naučit a potom přijde možná nějaká třeba odměna nebo rovnováha. Já jsem myslel v rámci toho semináře, jak si popisoval, když tam lítá nějaká černá energie nebo něco. A jevilo by se to jako absolutní zlo. Tak si myslím, že je nejpodstatnější nejdřív opravdu definovat, o jaký typ zla se jedná. Jestli to není strach, jestli to není nějaký potenciál, jestli to není strážce brány. Já asi nejlepší příklad si myslím, že je vždycky na těch dracích. Jo. Ty draci vždycky hlídali poklad. A čím větší byl poklad, tím větší byl drak. Takže to je vlastně v uvozovkách stejný. A myslím, že když člověk u sebe dokáže
objevit anebo probudit nějakou skrytou odvahu, kterou může jako říct prostě jdu, může z rozhodnutí se odvázat, odvážit, jít jako do toho, tak v tu chvíli ten drak mizí, v tu chvíli je drak poražen. Drak nepotřebuje, aby my jsme ho porazili. My ho porazíme tou odvahou. Jakmile si uvědomím tu odvahu, drak zmizí a zároveň v tu chvíli disponuji tím pokladem, že ten poklad byl ta odvaha. Jo, je to vlastně urobilost. Všechno se to, děje současně vlastně jako v ten daný moment. Ale říkám znovu, abych na to odpověděl ještě jednou, bylo to úplně zcela jasný, že je fakt velice důležitý umět rozpoznat skutečně ten typ té energie. Je to opravdu čistý zlo, který tomu člověku je úplně k ničemu. Bůh ví, kde to chytnul prostě. Je to úplně nějaký debilní program, prostě zdeformovaný v rámci nějakého něčeho, co je naprosto zbytečný už v daný moment pro toho člověka a je připraven sám a ochoten se toho zbavit. To je vždycky důležitý, ta svobodná toho vůle toho člověka, tak mu mile rád pomůžu. Nejenom v tom, ale aby se to ideálně nevracelo, aby člověk i pochopil, z čeho to vzniklo, proč to přicházelo do toho života, aby se to nevracelo. Pak jsem tam, kde mám být a rád s tímhle pomůžu. Ale vždycky by tam mělo být takový to ne, že něco je černý, hned to spálím, hned to odvedu někam takhle to. Umět s tím, nechci říct úplně jako komunikovat, ono jako nějak moc se s tím pouštět do nějakých hlubších jako debat, nebo nemá úplně smysl. Jo. Kolikrát tady probíhá opravdu tak, že prostě jenom to z toho člověka prostě skočí na mě. A já se prostě pak se toho zbavím jako po svém. Ale je to správně. A tam od toho jsem a za to ty lidi jsou podle mě jako placený. A to si myslím, málo kdo uvědomuje, kdo nadává na to, že terapeut nebo šaman si řekne nějaký jako peníze, vůbec jako netuší, s čím se potom ten člověk potýká, co si odnese kolikrát z nějaký jako sezení jako s někým. Jako proto ne úplně každý šaman nebo léčitel má jako dlouhou dobu trvání tady v té existenci. Dost často to od sebe prostě na zdraví a takhle. Protože to prostě neumějí se dostatečně jako bránit, nebo nemají ty zkušenosti, nebo se pouštějí někam, kam by vlastně ani neměli, protože mají trošku problémy s egem a mysleli, že jsou tady ty nejlepší, tak se to budou pouštět a tak. Je to jako fakt mraky zkušeností. A rozhodně bych to bohužel neidealizoval v tom, že bych to jenom rozdělil, že zbavím z špatného dobrým nabiju a tím je jako daleko komplikovanější ve skutečnosti. Ale nemá cenu to komplikovat. Pro to vysvětlení je to samozřejmě tak, že prostě ten člověk na sobě má něco fuj, já to vidím, pošlu to prostě do háje. Jo, buď se toho zbavím úplně, anebo se to dokáže kolikrát se to přemění, že to třeba odejde a změní to tu formu a vrátí se to zpátky. Jo, jako třeba nějaký typ, když to je možná část nějaký jako opravdu osobnosti toho člověka jakoby oddělený, tak se taky může jevit jako stínová. Jo, třeba to je část duše jeho. Jo, a někdo taky odváděl, pálil a ty to jako necháš jenom odejít do nějakého prostoru a ono se to vrátí vyčištěný a zase se to vrátí jakoby k němu, jakoby se zcelil naopak. Jo. Taky to může být takhle jako někomu odčvik, než můžu osobnosti, když to fakt ten člověk umí a to je průser. A samozřejmě průser toho člověka, který to dělá. Jo, to je potom to zopodobnost. Dobře, že to umíš jako rozlišit, to, co je jeho a co je vlastně něco, co na něj. Ale kdybych řekl, že to umím, tak si myslím, že by to právě byl nějaký alibismus. Jo? Je to, že jako respektuju, že to může být cokoliv a ono se to v průběhu jako spontánně děje. Já to nemám žádný návody nebo plán. To prostě vždycky přichází v rámci ať té individuální konzultace a nebo prostě toho semináře, jak to prostě se děje, jako myslet si o něčem, že to bude takhle a mít na to nějaký způsob, nebo systém, jak to jako budu dělat, si myslím, že je konec. Tam se vytrácí kreativita, to se odděluje od duše a člověk pak léčí jako jenom jako rozumem a to není léčitel, to je myslitel. A kontaktují tě lidi, ty se zabýváš i duší, ale četla jsem nebo někde slyšela, že s fyzickýma problémama. Já si myslím neoddělitelně takhle, jsem spíš přesvědčen, než myslím. Že to je prostě spojený. Je jako za okopnutím palcem ti taky najdu nějaký důvod. Když to teda jako, když to bude třikrát týdně, hele, tak si myslím, že tam určitě klidně něco najdem, ale... Já se to bouchám do kolena, tak taky možná něco. Určitě, ale... pokolení a to. Ale mě by zajímalo, no. Já si můžu, ten šamanismus by mě zajímal, jak jsi se k tomu dostal. To taky si asi neřekneš jedno, ne, tak pojďme tady budeme ne, pobrat. Dokonce já si myslím, že spoustu lidí, když si uvědomí, že jsou vlastně šamani, takže z toho mají velkou radost. A tam si myslím, že to má ego. Já když jsem si, že to řeknu opravdu tak upřímně, prostě v rámci svého individuálního života uvědomil, že pravděpodobně disponuju nějakým typem tady těch zkušeností, které jsou přisuzovány takzvaně šamanům, tak u mě to nebylo, že bych to oslavil, já jsem z toho byl v prdeli. Jo, ale jako fakt upřímně, říkám, ty. To je prostě zodpovědnost jako hovadu, já nechci vlastně jakoby. I jsem to volal partnerce, si to pamatuju v té době z práce, říkám, hele, já nevím, jak ti to říct, ale já jsem si uvědomil, já jsem vlastně fakt šaman. A ona, no tak skvělý, ne? Říkám, tak to není nic skvělýho. Víš, jaký máš šamaní, život má hovno, ty mi to nerozumí. A nejde ani rozumět nebude, jsou divný, furt jsou někde jako bokem, jako k
ním jdou lidi jenom, když mají problémy, to nechceš, jako, chceš mít kamarády, že? Chceš mít jenom, kdo za to bude chodit, jenom když má problém a takhle. Takže to si myslím, že u mě jakoby bylo taková známka toho, že to asi pravděpodobně nebylo úplně z ega. Jo, že to vycházelo opravdu z uvědomění. A bylo to skutečně při poslechu právě toho, jak šamani pracujou, a já říkám, ty lidi, oni mluví o tom samém, co jsem prožil já vlastně, jo. To mi vlastně jako došlo. A šaman je v podstatě jako jenom termín, jo. Šaman ještě navíc to ani nepochází vůbec z Ameriky, jo, kde to hodně lidí jako spojují, že šaman to je americký termín, vůbec ne. Jako tam je to prostě kurandéra nebo bruchos, jo. To je jejich termín, což je přitom vlastně jako léčitel. To přichází úplně z jiného kraje. Ale já šamana vnímám jako člověka, který je schopen vnímat právě jiný úrovně vědomí. Jo? A to může být dokoliv, jenom jsou proto prostě jiný termíny a pojmenování. A je pravda, že určitý ty indeos, ty indiáni, co žijící v tom bohu, který mají poměrně velký množství jako dohledatelných informací o nich, kde se můžeme opravdu něco dočíst, kde s nimi opravdu přímo komunikoval, tak jsou dohledatelný, jo? A studovatelný nějaký typy tady těch jako nauk, že se to jako dochovalo. Jo, proto mě to jako nějakou dobu jako fascinovalo, jsem to měl hodně spojený právě s těma indiánama, hodně jako s tím šamanismem, protože to bylo jediné, co by se studovalo. Kdyby tady byly, já nevím, vyskočili nějaký záznamy od trpaslíků, jak na sobě pracovali trpaslíci, jak by se jmenovalo trpaslíči z mouk lidí. Jo, kdyby to bylo spojený s tady těma přirozenými způsobama komunikace s božstvím a tak, to jenom protože tomu dáme tu nálepku, ale jako myslím, že energie disponující jako typem jako šamanské energie, tady v tomhle prostoru momentálně má opravdu téměř každý. Jako. Nesplný každý čím dál tím víc jako aktivní, jo? Protože to, co dneska je šamanismus, to dřív byl naprosto běžný stav, takhle jsme žili prostě jako všichni. Úplně normální pro každýho bylo, že komunikoval a naslouchal intuici, že když si nevěděl rady, tak prostě žádal vesmír nebo božství nebo kamínky prostě o pomoc a o radu a byly vyslyšeny a nebyl zablázny. Naopak problém toho člověka byl definovaný, když to k němu přestalo mluvit, tak šel za šamanem. A říkal, studánka, už se mnou 14 dní nemluví. Neradíme, co mám dělat. A on tehdy začal obnovovat nějaký napojení třeba nebo takhle. Jo, a dneska, kdo se navrací k něčemu, co z mýho úhlu pohledu je úplně normální, a to je vnímat několik těch úrovní vědomí jako současně, protože oni tady jsou, a pokud má člověk schopnost je vnímat, pravděpodobně to je z nějakého důvodu, že nemá moc smysl vnímat něco, co smysl nemá, a tohle smysl má. Tak si myslím, že to je návrat nějakému normálu. My jsme se jenom jako společnost podle mě posunuli jako někam, kdy si myslíme, že přesně víme, jak by to všechno mělo být, spoutali jsme to tím rozumem a to myslí, všechno jsme uchopili tou hlavou, že všechno musíme pochopit a chopit se toho, aby jsme to mohli studovat a pojmenovat, a úplně jsme zapomněli na to, že to je jenom jeden výjem, ten rozum. Jo, kde je jako těch zbylejch x prostě dalších smyslů, který mají smysl, protože to je smysl. Má to ten smysl. To je hrozně zajímavé, že se vlastně navracíme. To je pravda, když se podíváme jako do dřívější dob, od Indiánů ještě dřív, a jaký byly kresby třeba v jeskyních, když to takhle jako jenom porovnáme taky, že všichni měli to své božstvo takový a něco, něčemu věřili nebo něco, něčemu naslouchali a pak to úplně, že jo. On to současně jako právě návrat, ale zároveň si myslím, že to je krok kupředu ve formě nějakého progresu. Aha. Jo, že ono se to jeví, jako by jsme se učili něco z té minulosti, ale mezi tím jsme načerpali zkušenosti, které to v té minulosti zase jako neměli, jo, ty lidi. Takže proto by se posouváme někam jako dál. Na první pohled se to může jevit, jo, že jasně, jestli všichni vrátíme na stromy, jasně ne, určitě ne, jako, proč ne? Duchovní evoluce. No, ale opravdu máme něco navíc oproti těm předkům, ale potřebujeme zase opět používat to, co ty předkové přirozeně používali, tomu, aby jsme začali vnímat a možná i rozumět tomu, co momentálně přichází, protože v dnešní době ten rozum už to přestává jako chápat. Ten už to jako, jo, podívejme se kolem sebe, jako, kdo tomu ještě rozumí, co se tady jako děje, jako rozumově to, obhajte to, jako, co se děje. To je už úplná hovadina, to už se nedaří obhájit vůbec nikomu, jako. Když vám to chce vysvětlit, a je tady spoustu těch, co by vám to rádi vysvětlili, jak je to skvělý, no, ale to jsou fakt jako blbosky, že posloucháte úplně prostě. To je přesně jako s dušima, že jo, to je to samý. My, když jsme tohle začali dělat, tak jsme si říkali, tyjo, to přece to nám hnedka ze stolu schoděj, že to přece ne a duchové, ale nebláznete. A normálně najednou se ukázalo, kolik lidí to nejenom tomu věří, ale vlastně to i vídá, nebo s tím dokonce mluví. A najednou se ukázalo, že OK, tak my jsme si mysleli, že tady budeme za úplný blázny, ale tak těch bláznů je tady, koukám, docela velký množství najednou. A najednou všichni s tím mluví a
najednou se o tom nebojí ani bát mluvit a najednou si to povídají a vyprávějí a najednou zjistí, že všichni doma mají ty varoduchy jako pomoct. Ale je pravda, že to, co jsi říkal ty, že je to taková polovina, někdo se tomu otevře a někdo řekne vůbec, nechci to ani poslouchat, nechci, aby to ke mně vůbec přišlo a úplně se před tímhle jako zavírají, protože mají strach. Jenom ze strachu, ne, že by je to nezajímalo, ale že mají strach a pak jsou ty druhý, který naopak chtějí. Ale víš, mně přijde zvláštní, že vlastně tady není jedny nebo druhý, ale obojí jsou to tež. Obojí tyhle skupiny, které ty pojmenováváš, kdyby tomu, někdo se tomu věnuje a někdo to naprosto odsuzuje a bojí se toho, tak si myslím, že obě skupiny jsou s tím tématem úplně stejně propojený. Jo? Protože to mají na to úplně stejný typ reakce, jako v rámci intenzity. Jo? Takový ten, koho se to nedotýká, to jsou ty, kterým je to úplně uřídí. Těch se to netýká, ale pak máš vlastně dvě skupiny, které jsou skupinou jednou ve skutečnosti. Aha. Jedna je v extrémním odporu, ale už tam je nějaký typ komunikace, už s kým má nějaký vztah navázaný. A jedno, jestli je ve strachu, anebo prostě v úzkosti, nebo v obavách, ale už s tím mají něco společného, už se jich to týká. Už tam mají emoci. A pak máme tu druhou, tam bychom se dejme tomu řadili třeba jako my spíš, a to jsou ty, kteří na tom jako vědomě pracují a užívají si to. Ale vlastně jsme na tom úplně stejně. Jo, myslím, že dokonce ta transformace někdy u těch lidí, kteří na tom nebudou pracovat vědomě a jenom z toho budou děsit, může být ve skutečnosti možná i smysluplnější než ty, kteří na to pracují vědomě. Protože ty na to většinou přistupují rozumem, co ty, co se toho děsej, tak tam je to ovládá nevědomě. Jo. Tam možná jim to bude s nás, protože si nebudou dělat představy o tom, jak by to mělo být. A tak. Možná jo, ale oni to nechtějí. A to je čistě jejich věc, jo. A o to spíš, když to nechceš, tak to víš, že jako toho zakázání je nejvíc, jo. Ježiš, to by mohli právě. To je, když prostě řekneš, já to nechci, tak tady máš. I se, ještě se říká, a docela to jako sedí i z těch zkušenostních mají, že vlastně jako člověk, který to byl nějaký vtip, nebo nějaký jako koan, nevím, jak to popsat, jak se někdo ptal, jako za jak dlouho dosáhnu osvícení, když budu meditovat jako 8 hodin denně, že jo. A plácnu třeba za 5 let, říká, aha, a když budu meditovat 12 hodin denně, no tak za 7 let. Člověk, čím víc to budu věnat, tím později, to je vlastně jako blbost. No. A podobný, který bude ještě přesnější, tak byl ten příměr toho, že pokud někdo nenávidí Boha, tak pravděpodobně k němu najde jako daleko dřívejí cestu, než někdo, kdo ho miluje. Jo, protože přece jenom ta nenávist je určitý typ energie, která vyvolává jako chuť k nějaký, nebo ne chuť, jako tlačí nebo tě nutí do nějakého typu aktivity. Jo, proto utrpení je poměrně dobrá motivace k tomu něco dělat nebo něco změnit. Proto si myslím, že tady ta doba je z určitého úhlu pohledu vlastně jakoby utrpením prosycená, protože to funguje. A dokud my nenajdeme jiný typ motivace k tomu na sebe přirozeně pracovat, což znamená šťastně žít. Jo, to je dokonalý. Ano, to je dokonalý. Jsem na to úplně nezjel. Úplně to úplně to takhle jede, no jasně. Tak na to vlastně něco bude. No, jo, je krásně to úplně. A já se to budu muset doma zpracovat v hlavě, tohle. No, to bylo super, super řečení. A řekni mi teda, když ještě my furt na ty duchy, no tak jsme v duchařině dneska, ale řekni mi, fakt vídáš třeba i ty jako, třeba já nevím, zesnulý, třeba někdo přijde za tebou a bude chtít to vidět, já nevím, řekne ti, nedokážu zapomenout na tatínka, chci se s ním vidět třeba, jo. Ale tady já to vidím asi trošku jinak, jo. Já vím, že jak se na to ptáš, i co by si chtěla jako popsat pravděpodobně, ale upřímně já to vidím, že v každém člověku žije kdokoliv, kdo byl v jeho rodu a zemřel. V rámci právě nějakého typu chování nebo výchovy nebo takhle. Takže vlastně u mě, pokud není člověk opravdu jako fakt už někde jinde trošku, jo, nechci zase někam, ale opravdu setkávám se s těmihle typama jako lidí, kteří už za sebou fakt nějaký zkušenosti mají a takhle, tak tam vždycky najdeš někoho. Že žije ten člověk opravdu uvnitř něj v rámci nějakého přesvědčení nebo takhle. A skutečně to je i ten bod, kde je propojený nějakým, dejme tomu, vlákem třeba jako s tou existencí někde v nějakém prostoru. A nebo si tam vytváří, jo, jaký dobrý umět rozpoznat, jestli to je opravdu duše, co u člověka třeba opravdu jako je. A nebo to je jenom něco, co si vytvořil on sám jako způsob nějakého individuálního egregoru, nějaký představy, která je tak intenzivní, že může nabít opravdu jako reálního obrazu, i tvaru vysloveně, jako fakt může tam existovat, ale je to jenom představa o tom člověku. Ale je natolik intenzivní ten člověk v tom, že furt tam věnuje tu pozornost, až to opravdu nabide, a pak to dokonce může nabít i toho vlastního vědomí. A to se setkává s bytostí, která vlastně jako je vytvořená v podstatě, nevědomě. Jakože já bych mohla třeba taky někoho vytvořit. Nepochybuji o tom, že si možná už někoho vytvořila takhle. No. Nehledě na to, že pak máš člověk zodpovědnost za to, co vytvořil, co to kde dělá si jako tak jako různě,
a pracovalo se na tom kdysi, jako byl to jeden z typů takových nějaký jako ne úplně dobře zpracovaný magie, jo? Že třeba někdo ti vytvořil průvodce na tvojí cestě, aby tě třeba jako chránil, ale jako pak on zvlčil. Může zvlčit, přesně tak. Proto já nemám rád jako podporování nějakého typu egregoru, ať už je jakýkoliv, protože on když nabíde určitý jako jakoby typu energie, dejme tomu určitýho množství těch věřících anebo tvořících, tak on to většinou fakt jako zneužije, pak si jde po svým a dá to těm zpětně sežrat. Myslím, že egregor křesťanství je asi úplně nejtypičtější, zcela zjevný příklad z toho, že... Jako kivadla, když kvantový, kvantový fyzice, jak to funguje, tak to je něco podobného, taky, že to na sebe tahá takhle. No a ty to teda vidíš. Jo. Takže kdyby tady někdo s náma byl, tak ho vidíš. Teď asi momentálně ne, když ho nevidím. Ale kdybych ho měl vidět, tak opravdu tě to nevidím. Ježiš, ale tak jsme, hele, jak to byla krávost. To jsi měla, to jsi měla až potom, ne? Ale jako, a jak se začal rozlížet, já nevím. To se mě rozhodilo. Jak se začal rozlížet, a já, tak teď se řeknu, že tady... Pozval tě už někdo takhle třeba domů, že si myslel, že tam někoho má, že by chtěl vyčistit prostor. Já jsem to dřív, ale tomu se ale běžně nevěnuješ. Já jsem to dřív, já ze začátku jsem to poskytoval jako nějaký určitý druh jako služby, a pak jsem od toho ustoupil, protože daleko smysluplnější než někomu vyčistit dům, mi přišlo vysvětlit tomu člověku, že je prostě tvůrcem svý vlastní reality. A pokud on bude v tom prostoru vyladěný, ten prostor může žít na hřbitově a bude OK. Jo, ale pokud prostě ten člověk uvnitř sebe bude plný pochybností, strachu a nějakých těchto věcí, tak to tam můžete světit od rána do večera a bude to furt stát za hovno. Jo? Tak to bude ta změna, která proběhla asi u mě tady. A pak jsem měl takový jako pocit, že já jsem si připravil, já nevím, jak, já jsem, když jsem se měl, tak jsem uvažoval na tejto otázku, asi jsem tušil, že mi dáte, ale nevěděl jsem, nenašel jsem na ní odpověď, jo, a nemám ji ani teď, já nevím, k čemu se jako předumám, že texikář mi zní blbě, jo, ale já jsem si připravil opravdu jak takový jako poskok na zapískání, co je, nic proti těm lidem, byli skvělí, jo, ale přišlo mi takový jako divný tady obrážet republiku, s tím, že budu někde jako čistit a zachraňovat lidi. Možná si myslím, že v té době začátku, protože každý člověk začíná nějakým způsobem takhle jako pracovat, učí se to v tom procesu, tak jsem to asi možná vnímal, že spíš jsem já toužil potom pomáhat těm lidem. Zatímco teď mám spíš pocit a raději pracuji s těma lidma, kteří si chtějí pomoci sami. A ty už jsou i dostatečně motivovaní na to, ať teda ke mně jako přijedou sami. Než abych za nima jako přijel jako já, protože tam je to takový možná, kdo spíš kam chtěl víc, jo? Já jsem spíš nechtěl víc stát, než ten člověk, jako, takže... Takže o tohle jsem upustil a jako furt to jakoby umím, jo? To nezapomenete pochopitelně. A když si třeba taky si občas, ale už jen tak jako, jak, jen to, ne ze cviku, ale občas si taky jako vyčistím třeba barák, nebo byt si jako pročistím u sebe třeba, nebo takhle, nebo auto klidně, proč ne. Ale já to vlastně pravidelně dělám na těch seminářích, takže on to... Ale je zajímavý, že opravdu můžu říct, že před každým seminářem, před každou individuální konzultací, tak jsem stejně pořád nervózní. Jo, pořád si asi uvědomuji někde prostě na pozadí jako vědomí, že furt to je něco, co stejně jak to přišlo, to může i odejít. Jo. A to je takový jako rozdíl zvláštní, jo. Proto si myslím, že taky mám i schopnost rozlišit u těch lidí a poměrně s kým mám právě ty zkušenosti, kdo jako fakt jako umí a ví a zná a žije. A kdo o tom jenom kecá, protože těch je jako bohužel taky velká hromada. Jo. Tak možná, že kdyby to odešlo, tak by to tak mělo být, že jsi splnil něco, co si jako... Nějaký svůj úkol. Nějaký svůj, možná pak... V závěru by se ti to odpočinovala, hodit nohy hore, tamáček. Měl by si klid od problémů. Už mě taky napadlo, taky mě napadlo. A myslím, že každý člověk, který takhle pracuje, tak si... Čas od času jakou otázku položí, jestli mu to vůbec za to jako stojí. Ale možná ne, vždycky to chybělo. Slyšela jsem často, že si dej pauzu a stejně se k tomu vrátí, protože asi... Že to je poslání, to podle mě nemůžeš. Já tam, hele, ta svoboda je taková, že si myslím, že pokud jsem dosáhl nějakého určitý vědomí nějaký svobody, tak si myslím, že by to mělo být i tím vesmírem nebo tím Bohem opravdu jako akceptovaný. To znamená, pokud se rozhodnu to nedělat, tak bych to měl mít dovoleno to nedělat. Otázka je, jestli bych odešel z tohohle prostoru, protože by pozbyl smysl existence nějakým způsobem třeba. Měl bych ukazoval ostatním lidem, možná zase bych byl jako tím, nechci říct vzorem, ale tou inspirací pro ty, aby se na to taky vysrali a už taky žili jenom obyčejný život. A nebo bych se zbláznil. Otázka, jestli by tě zneškodnili nebo ne, to tvoje rozhodnutí. Oni by možná akceptovali, možná by tě zneškodnili. Ale možná je všechno, jako někdy mě baví se nad tím jako uvažovat, ale je zvláštní, že jako pokaždý, když jsem třeba procházel nějakou takovou krizí, jo, ať už jsem si říkal, hele, já nebudu točit ty videa, jako kdo pak má poslouchat, to je výjimečně, jo. Já mám třeba 99% lidí, jako máš ty lajky, že se jim to třeba líbí, nebo 98%, myslím, že po 97% nekles žádný hodnocení toho pořadu, což pro mě
má nějaký jako smysl porovnání. Jo? Kdyby to bylo obráceně, tak se na to vyprdnu prostě. Hmm. Ale říkám, hele, tak se to asi více lidem líbí a pomáhá, než ne. Ale přece jenom doma chuť jako jednou za čas tam prostě včíst, prostě víte to sami asi pravděpodobně. Jo, už jsem jo, si jsi to prostě jako vymaštěná kráva, co se nedá poslouchat a tak se razem a představíte vymývat lidem mozky a tady to. No ne, úplně to jako je, člověka to prostě upřímně to prostě zamrzí. Jo? A nemyslím, že by to bylo něco, že se dotýká něčeho jako nespracovaného, protože člověk prostě opravdu jako upřímně to dělá s záměrem opravdu fakt někomu pomoct. Jo? Poskytnout mu tu pomocnou ruku, protože ví, jak je hrozný být prostě v těchto sračkách a být v tom prostě sám a cítit se, že všichni tě prostě hodili přes palubu a tady to. A ty jako někomu opravdu jako nezjištně ještě, ve většině případů, po spousty let nabídneš takovou pomocnou ruku, ale je se tady opravdu fakt jako zakomplexovaný kretén, který jenom má podobný ty problémy pravděpodobně. A jako, aby si pak četla nějaký to, jak je ten jako praží a to. Ale to je o zkušenost. To je nejlepší asi ignorovat, jo. Jak mi některý takový. To se hezky řekne, jo, ale když člověk je opravdu jako citlivý a záleží mu na tom, co dělá, protože to je prostě nějaký jeho projekt nebo něco takového, tak prostě do toho dává kus sebe. Mm. Jo, takže ono jako nechat to úplně, jako úplně nejde. Dá se s tím dobře pracovat. Já to taky moc nemůžu. Proč se mě to dotýká ještě pořád, jo? To je zase skvělý, jak se člověk zase posune někam jako jinam, pak se naučí to ignorování, protože do té doby to je. Já ho teda zablokuju, no ale chudák třeba to tak nemyslel, víš, ale... A ty jsi bejkal. V paně ještě navíc, no. Ty jsi bejk v paně. Tak jako ten bejk tam tady k tomu všemu, tak jako... Ještě ta pana možná by mi ta k tomu seděla. Já myslím, že to je přesně ten můj protipol, že jo? Tak když bejk v paně, že je svůj stín, takže je ten svůj pravý no, opak, že jo? Já jsem kozoroh a vraku, takže to jsou no. Úplně taky takový dva protipoly. No tak já vlastně jsem vodnář, myslím bejku taky vlastně. Já jsem se naučil vlastně jako bejt zemský, to znamená jako normálně žít jako ten klasický jako hmotný život. Potom jsem začal pochopitelně rozvíjet tu opačnou stránku, to, co mi chybí, jak jsem začal rozvíjet to jemné, ty vzdušní, jakoby ty právě ty jako vledy a ty elementy a tyhle věci. No pak jsem začal tak nějak jako pracovat na všech těch jako zvěru kurzích, protože ono se nás, nebo na všech těch znamených, ono se nás netýká jenom ty naše, pochopitelně, když se zpracujeme ty naše a pak zpracováváme ty kolektivní a pak se najdeš, kolik já ve štíru jsem se hodně dlouho viděl, jo, ač jsem myslel dokonce, že mám descendent ve štíru, mám ho v rybách, ale je to takový jako fakt jako lízlí, jo, že my známí jako astrologové mi říkali, jako, že ten, taková štírská ryba, že tam je takové, jako, že na to ještě mi to hodně sedělo, že jo, ta minulost a tak. Ale přijde mi to, vlastně možná ten paradox právě, jak daleko jsem v té krizi byl sám od sebe, jo, že vlastně přirozený by pro mě bylo být jako ten materiální, prostě jako normálně, ta rodina, takový to jako nějaký duchovno moc extra jako nezajímat. No a právě tím, že jsem takhle odděleně byl daleko vlastně jakoby od sebe, tak jsem vlastně žil v úplně druhém extrému, než jsem vlastně byl, jako tak daleko jsem vlastně byl od sebe samého, že jsem vlastně jako žil úplně pravý opak toho, než bych měl být vlastně ve skutečnosti. A no, já už bych se toho měla na poslední otázku. Já taky pak poslední. Já už jste mi trošku odskočila od toho tématu, já tomu trošku se ještě vrátím. Mě by zajímalo, protože jsi říkal, že někdy na sebe přijmeš tu energii a pak sám sebe jako očistíš. Stalo se ti někdy, že si přijmul takovou energii, který se třeba jako nemohl zbavit? Mm. Že jsi s tím pak jako bojoval a... Dal a někomu si řekl něco takového, na co si pak jako vzpomínáš, že bylo jako pro tebe drsný. Ale drsný... Ani ne, že by to bylo takhle jako z nějaký konzultace. I když jsou konzultace, bude třeba paradox. Pamatuju si, když si pro mě ke mně přijel někdo jenom pro tabáček. Vůbec nešlo o konzultaci. To znamená, že ty nejseš jako někde v hloubi sebe jako ve střehu by se dalo jako říct. Aha. A jako vnímavý. Je to jenom, že prostě se potkáte, někdo vám dá pětistovku, vy dáte kolečko, tabáček zná, protože s ním léta pracuje, jenom se jako zastaví. A to bylo teda jako drsný. Jo. Jako doufám, že si to nevezme někdo osobně, kdo si ke mně pro tabáček přijel. Ty, co se toho budou bát, tak jich se to pravděpodobně netýká, jo. Ale jako to bylo fakt rychle, jo. To stačilo prostě minutku jenom, než jsem stačilo kouřicího, tak jsem toho teda měl naložit na zádech fakt mrak, jako. Takže člověk si vůbec nepřijel pro tabák, přijel se zbavit. Pamatuju si paní, která mi to nádherně řekla rovnou ve dveřích, to jsem prostě jako fakt ocenil. Já jsem plná bordelu, já vám to sem jdu naházet na hlavu, jak se toho zbavím. Říkám, hele, ve skutečnosti tady v podstatě nedělá nikdo nic jiného. Vy jste jenom skvělá v tom, že jste takhle krásně upřímná. A ještě měla otevřený to vědomí, tak když ještě odjížděla, tak mě upozorňovala po tím učistky, že tam něco zůstalo. Říkám, já o tom nebojte, děkuji. Jo, že to bylo fakt super. A pamatuju si, co mi dalo teda hodně zabrat. Dneska už to říct můžu, jo, protože dneska už nějaký typ jako imunity si myslím, že u sebe jako vnímám. Tak to bylo, když jsem v rámci nějakých vysílání opravdu šel konkrétně do nějakých typů jako fakt sekt. Tak to teda jako, to bylo znát. Samozřejmě jsem říkal, že ne, aby neměli radost,
ale jako když se opravdu dá dohromady jako nějaká, právě v tom našem jednom rozhovoru. Když se dá dohromady skupina lidí a začnou jakoby ti posílat z jejich úhlu pohledu lásku. Tak to je fakt strašně pěkná. Protože to na tebe zaměří přesně na tebe pozornost toho egregora, nějaký těch iluze, všichni jsou tam v té roli té oběti, v který se navzájem krmí a tohle ti tam prostě jako foukají pravidelně prostě v intervale. Tak to bylo drsný, tam jsem dokonce i v tu dobu si pamatuju žádal o pomoc nějaký jako kamarády a kolegy kolem a pomáhali mi s kým, mi to jako potvrzovali úplně jako do čeho, že si nedáš pokoj, víš, jako ty, jak, furt ti to říkáme, nerejpej do toho a říkám, hele, já tam cítím prostě nějakou zodpovědnost, to je zodpovědnost, to není tvrdohlavost, ne. Že prostě když to vidím a prostě ostatní to nevidějí, tak aspoň na to upozornit a pak si s kým dělejte, co chcete, já mám čistý svědomí, že jsem řekl, hele, když na tohle šáneš, já jsem na to šáhal taky, spálí tě to jako kráva, budeš se z toho 3 roky dávat dohromady, nebudeš moc hnout ani prstem jediným, když tohle uděláš. A pak je mi to úplně ukradený, když ten člověk jde a stejně to udělá, to už není potom moje věc. Ale já když vidím, jako, tak, na to prostě, tak na to prostě upozorním, jo? To ne, že bych si mu snažil měnit nějakým způsobem život, jenom chci mít prostě svůj klid. Jo, asi jako když prostě někdo běží po tautu, říká si, že byste taky neměli křičet na něj, že jo? Ale nějaká jako normální reakce v tom jako na to upozorní, že to asi není úplně dobrý nápad při mě dálnici, si myslím, že je jako na místě. No. A já mám tu výhodu i nevýhodu v tom, že právě jako ve většině případů asi vidím něco ještě pořád, co spousta lidí prostě schopný vidět není. Protože často se setkávám s tím, že známe nějakého třeba konkrétního typa, nějakého člověka třeba opravdu a takhle. A teď já od začátku jako fakt vidím, jako co tam je, jo, ten nespracovaný stín, že čím víc znáš svoje stíny, tím víc máš schopnost vidět do stínu těch druhých lidí, že? A neexistuje člověk bez stínu. Každý tam prostě jako něco má. Záleží jenom, v jakém rámci to má zpracovaný a jestli o tom ví a nebo neví. Jo? Pak je to buď respekt, anebo radši se nedá bacha, pokud o tom neví, protože tím spíš o to ovládá. A v rámci právě tady toho, tak třeba přijde člověk a řekne, no podívejte se tenhle, jak se změnil za ty roky, kam se nezměnil, byl takový vždycky. Ne, to on, kam ne, to se jenom projevilo, nebo u vás se vyčistilo to vnímání a nejenom jste schopni vidět něco, co jste předtím schopni vidět nebyli. Ale to neznamená, že to tam nebylo. U většiny lidí tam je jako všechno současně a jenom o tom, kdo jak se naladí, kdo jak je schopen to vnímat. Ne, že by se tam něco nového jako v rámci času objevovalo. To se jenom rozkrývá něco, co tam bylo vždy. No a mě by teda poslední otázka, co by mě zajímalo. Co by si řekl našim posluchačům, divákům, co je taky nejdůležitější, co by člověk měl úplně, na co by člověk měl nejvíc dbát u sebe nebo rozvíjet, třeba jako sebeláska, nebo co by to, co... Hele, já to určitě několik věcí, jako kdybych mohl vyzdvihnout něco, co, bez čeho si myslím, že se člověk jako neobejde a opravdu jako je to základem nějakých jako takových těch jako věcí, aby potom dobře fungoval ten osobní rozvoj, což je základ, tak určitě tam sebeláska bude, 100%. 100% tam bude sebevědomí. Sebeláska, sebevědomí. Rozhodně tam bude sebereflexe. Sebereflexe, jasně. A určitě bych tam dal odvahu, kdybych jako měl vyzdvihnout top 4. Aby to bylo sebeláska, sebevědomí, sebereflexe. A aby tam byla top 5 a nechal bych to... Je to... Máš tušku a papír, piš to. Je to 4 nebo už mám 5? 4 máš, ještě jednu... čekám ještě na jedno. Tak ještě jednu... Odvahu jsem zmiňoval, ta je určitě hodně důležitá. Já to nepřemýšlím, ty taky, co bych vymyslela. Je to těžký. Sebevědomí, sebeláska, odvaha. Sebereflexe. Sebepoznávání, ne? Já si myslím, že ono se to, jako když se to spojí dohromady tyhle 4, ono to vlastně dává. Dává základ, celé. Spíš přemýšlím, čím to jako doplnit, co by bylo v rámci, asi možná ta, asi ta zvědavost, jo, přirozená, jako opravdu se nebát následovat něco, co asi od dětství v sobě jako mám, jo. To je takový ten pozvolný, nenápadný, jako takový ten tak, co na, takový ten, ne intenzivní, že v rámci toho sprintu, ale něco, co nám vydrží vlastně jako na celý život. Taková ta zvědavost, jo? Takový to být zvídavý na to, jestli to opravdu je tak, jak je, ono to je spojený s tou poctivostí, tak to bych tam asi přidal zvědavost. Ta sebeláska, to zní jako, že nejjednodušší, ale ono to je fakt strašně... To je asi to nejtěžší. Já si myslím, že to je nejtěžší vlastně. Když se takhle zeptáme někoho, tak to já jsem mám rád, ale nemají, že jo? To většinou nejtěžší. Říkají ty lidi, kteří se nenávidějí úplně. Ale fakt je to hrozně těžký a myslím si, že mě to trvalo hodně dlouho a nejsem ještě tam, kde bych potřebovala být. Ani s tím sebevědomím, i když jako... to jsou dvě věci, na kterých... Hodně se snažím pracovat a trvá to dlouho lidi, takže to určitě nemáte. Ale upřímně můžu říct, že taky na tom pracuju pořád. A to není něco, co bych měl vyřešený. Můžu říct, že
jsem pravděpodobně v nějakém stádiu života, kde můžu říct upřímně, jsem opravdu šťastný. Jo? Už jenom to, že prostě můžu být v tomto prostoru. Ono jenom, když si člověk vzpomíná to, že už není v tom, kde byl, tak je to poměrně furt velká úleva. Jo? Ale tím, jak se to posunovalo, tak štěstím nějakým životě, nějakým klidem, jako bych řekl, že docela disponuju. Na to jsem docela jako pyšnej v úvozovkách, v tom dobrém slova smyslu. Ale jako pořád taky nacházím ještě nějaké věci, kde bych se mohl mít raději. V čem bych sám k sobě mohl být ještě laskavější. Co si ještě ne úplně od druhých lidí nechat jako líbit a stát si víc jako za svým. Kde být ještě o něco více upřímnější a nebát se té reakce toho okolí. Jako nebo naopak třeba já sebe reflexi. Dolaďuje pořád. No. Tak je to takový zajímavý, pestrý. No. Pak už je to nebaví, pak si to užíváš i tohle, jako, že tam právě něco jo. Je. Jako, jestli pamatuju takový ty fáze, jako, abych si to nevyplejtal všechno. Yes. Jo, abych jako, hele, zpomal, jako, když si to rychle vyřešíš, tak tady zase nebudeš. Yes. A mě to tady vlastně docela baví, tak jako. Ale ne, člověk, když začne tady na ty věci pracovat, začne opravdu cítit štěstí jiný. Předtím si myslel, že byl šťastný, ale jako nebyl. Já už ten život vnímám jako úplně jinak. A někdy mám ten okamžik toho fakt čistého štěstí, který jsem třeba nevím, okamžik to, štěstí. To nezažila. Když si dokážu užít nějaký moment prostě takhle. Tak já to řekni ještě našim posluchačům a divákům, kde ti můžou najít, nebo kdyby potřebovali s něčím pomoct, nebo kde máš ty svoje videa, řekni nám, nebo my to víme, ale třeba naši posluchači ne, tak kde tě najdou? Když si zadáte do Google Skutečný život, do Facebooku, na Instagramu, Jaroslav Grival, tak všude o mně něco najdete, všechno na webových stránkách a na YouTube, když si zadáte Skutečný život, ono vám to nějak jako vyskáče. A ne, že by byla nějaká celebrita, ale už je tam těch jako aktivit, co dělám tolik, že prostě... Já to tě zkoušela a opravdu to je jednoduchý nejde. Tak jo, my moc krát děkujeme. A Jardovi, viď, přijal naše pozvání. My jsme to dneska měli jako takovou terapii, i teda tady mimo kamery, teda, za což moc děkujeme. A my se určitě zase nějak uvidíme, uslyšíme. Budeme se těšit příště a dejte nám odběr. Samozřejmě odběr. Mějte se, mějte se, ahoj. Já děkuji za pozvání, mějte se.